Které předměty používáte každý den, bez kterých nikam nevyrazíte? Peněženku a mobilní telefon. Bez nich se nikdo ani nehne z domu. Každému z nás se již stalo, že si koupil několik peněženek, které nesplňovaly svůj účel. Ale s tím je už konec, protože přichází CardGuard Power Wallet. Mimořádně všestranná peněženka splňuje najednou více funkcí. Platební karty budou uspořádány a vejde se do ní i vaše hotovost. Když ji otevřete, vše budete mít po ruce. Když ji zavřete, vaše peníze budou v bezpečí. A to přesto, že CardGuard Power Wallet je menší než většina peněženek. Pokud spadne na zem, pevný vnější kryt ochrání všechny vaše cennosti, nemusíte mít žádné obavy. Kromě toho CardGuard Power Wallet funguje i jako externí nabíječka. Už vás nemůže překvapit neočekávané vybití mobilního telefonu. Ať už jste kdekoliv, vždy budete mít po ruce nabíječku, takže budete mít dostup ke svým údajům a určitě vám neujde ani jeden hovor. Peněženka CardGuard Power Wallet je vybavena nejmodernější ochranou čipu RFID. V dnešní době mají platební karty data uložená na čipu RFID. Tato technologie nám umožňuje bezkontaktní platbu, jenže zločinci využívají právě tento způsob na to, aby vám ukradli údaje z platební karty, aniž jste si to všimli. Pokud se vám už někdy něco podobného stalo, určitě víte, jak těžké a časově náročné je získat od banky zpět odcizené peníze. RFID ochrana v peněžence CardGuard Power Wallet vám také v tomto dovede pomoci. Pomocí čtečky a vhodného softwaru se vaše údaje během okamžiku mohou dostat do cizích rukou. Pokud však máte karty uložené v CardGuard Power Wallet, vaše peněženka blokuje signál RFID a tím chrání vaše data. To znamená, že vaše platební karty budou mít dvojí ochranu. Za prvé budou chráněny před vnějším mechanickým poškozením a za druhé budou chráněny před ilegálním odcizením utajených bankovních údajů. Také se vám už stala neočekávaná nepříjemná událost, ale měli jste vybitý telefon a nemohli jste si zavolat pomoc, nebo vám volal důležitý obchodní partner zrovna, když jste si potřebovali nabít telefon. Bez telefonu se stěží orientujeme, což nám může v cizím městě snadno způsobit problémy. CardGuard Power Wallet je nejen elegantní peněženka s RFID ochranou, ale zároveň i externí nabíječka. Pouze připojíte nabíječku a váš mobil zase funguje. Můžete hned telefonovat. Potřebné informace budete mít opět k dispozici.